No, tak jsme tam přijeli, přijeli jsme na tu jejich slavnost, vlastně na ten šabat, jak tomu oni říkají. A přišli jsme tam právě, nějaký divný týpek nás tam jako dovezl autem, nebo jako ukázal nám cestu autem. My jsme si celou dobu dělali srandu z toho, že jedeme do nějaký sekty v tom autě. A hned jak jsme tam přišli, tak ten kámoš mi říká, hele, já jsem si v tom autě dělal srandu. A ono to už v tu chvíli jsme viděli, že to je prostě fakt, že to je jako čistá jako sekta, reálně. Tak pak to byla jaká jako část jako tancování, a to asi znáš, jestli jsi tam byl. No a pak nás teda usadili, pak tam byly nějaký jako mluvení od srdce, bych to jako pomenoval, že se tam vlastně říkali, jako děkovali si navzájem a říkali, jak je to skvělý, prostě a takovýhle, samozřejmě všechno v angličtině. A už tu chvíli, tak mi prostě přišlo strašně divný, jak se chovají k těm dětem, protože oni pravidelně se jeden z rodičů zvedl, vzal to dítě někam pryč a pak se po chvilce vrátili. Ale to se dělo každou minutu skoro. Už tu chvíli jsem říkal tomu kámošovi, co se to děje, jako kam ty děti odvádějí prostě. S každým dítětem aspoň jednou prostě. A v tu chvíli už mi to prostě přišlo strašně divný. Řekl jsem tomu kámošovi, on si z toho dělal srandu, že třeba chodí na záchod. No a pak jsme právě zjistili, jako je tohle, tak teď se právě píšeme i jim, že asi úplně ne, no, že to asi bylo přesně podle tady toho jako jejich manuálu. No pak teda skončilo to jako mluvení od srdce, pak se začalo zase tancovat a tu jsme tam mohli už mluvit normálně, jako mezi sebou. Pak přišla ta večeře, oni nás vzali normálně ke svým rodinnému stolu. No a po té večeři tak následovalo jako další tancování. To bylo dost divný, protože jsem zažil asi hodinu a půl dlouhý brainwashing, kdy ke mně přišel nějaký úplně jiný týpek. Já pak právě říkal, opravdu jako hodina a půl mi brainwashoval mozek prostě. No a mi to říkal, že musím všeho zbavit prostě, že jako takové ty věci, o kterých jsem si hned myslel, že to je prostě strašně jako, když se někdo protiřečí. No, nevím. To je jako strašný to bylo prostě. A jeho syn a děti v tu chvíli někam zmizeli prostě. Jo, ještě jsem zapomněl říct, že ty dcery sloužily jako služky, ale jako, že totální služky prostě. Že furt něco museli dělat pořád, prostě něco nosit, něco přidělávat, něco jako prostě vykonávat různé práce, jako fakt jako šílený služky. A tam byla další taková divná věc, protože tam byl prostě týpek, který se choval jako Ted Bundy, ale úplně jako total, to jsem se fakt jako bál. No a abych to zkrátil, protože tak jsme pak odjeli, no, ale za hodně, jo, pořád nás překecávali, pořád, že tam je připravený postele, a takhle a další věci, no, takže asi celkem normálka v sektě si myslím.